Takže jako následující chod si připravíme špenátovou polívku. Bude se jednat o špenátovou polívku, která se bude podávat s uzeným lososem, pošírovaným vejcem a zdobená smetanou. Nejprve si připravíme pošírované vejce, dáme si vařit vodu, do které přidáme trošku octa, soli a opatrně naběračkou vložíme vejce. Vejce připravujeme zhruba 2 až 3 minuty, musí být takový poloměkký, potom se vlastně vyndá, dá se zaledovat do studené vody a bude se podávat na závěr vlastně na zdobení té polívky. K přípravě samotné polívky budeme potřebovat máslo, mouku, sůl, pepř, uzený losos, potom je to zase snítka kopru na ozdobu, trošku cukru, smetana a bílé víno, které jsme použili na přípravu toho pošírovaného vejce. Dál je to špenát, nejlépe listový, rozhodně ne drť, zmiňovaná vejce a mléko. Takže já poprosím pány, ať si vyzkouší udělat každé jedno pošírované vajíčko. Ve chvíli, kdy dosáhneme varu, opět stáhneme na co nejnižší teplotu, a to z toho důvodu, aby se vejce nepoškodilo, jak už jsem říkal. Ještě chviličku počkáme. Tak a zhruba v tuhletu chvíli bych tam dal vajíčko. Trošku přidat a opět zhruba po nějakých 2 minutách vajíčko vyjmeme. Takže opět v tuto chvíli bych vejce zase vyjmul a přejdeme k samotné přípravě špenátové polívky. Takže nyní přijdeme k samotné přípravě špenátové polévky. Nejprve si uděláme jemný bešamel, takže rozpustíme máslo. Tak, máslo úplně rozpustíme, takže po rozpuštění másla přidáme zhruba 2 lžíce hladké mouky. Vytvoříme si takovou lehkou výšku. Kterou zalejeme připraveným mlékem. Mlíko s jížkou dostatečně provaříme, poněvadž kdybychom neprovařili mouku, dostatečně polévka by měla moučnou chuť, což nechceme. Přidáme trošku nastrouhaného muškátového oříšku, který dodá polévce vynikající vonavou chuť. Takže přidáme lehce cukru, špetku pepře, trochu soli. Na závěr přípravy špenátové polévky přidáváme samotný špenát. A to z toho důvodu, aby jsme ho dlouho nevařili, poněvadž u vaření špenátu se stává to, že pokud k tomu dochází po delší dobu, špenát začíná šednout. Polévku promixujeme ponorným mixérem. Takže vytvořili jsme krémovou polévku, kterou i hned podáváme. Do polévky vložíme pošírované vejce a nakonec zdobíme uzeným lososem. A na závěr dáme snítku kopru.
Je také možné ještě ozdobit smetanou. Takže polévka ve finální podobě vypadá zhruba takto.